Původně středověká tvrz prošla během staletí neustálými přestavbami. Přes renesanční a barokní podobu nakonec zámecký objekt získal svou konečnou klasicistní tvář. Výstavní budova ale byla ještě před několika málo lety skutečnou ruinou a uvažovalo se o jejím stržení. Nakonec káze památky zabránila finanční injekce Evropské unie i významná podpora Zlínského kraje. Zrekonstruované dílo se tak po letech slavnostně otevřelo veřejnosti. Předchůdce rodu Kinských vlastně upravil zámek do této podoby a rodina Kinských zámek vlastnila až do roku 45, kdy jim byl zabaven, a pak se tady vystřídala škola, školka a nyní Muzeum regionu Valašsko. Dobré dílo se podařilo. Podařilo se to taky díky tomu, že bylo možno na to čerpat finanční prostředky z regionálního operačního programu ve výši 24 milionů asi 700 tisíc. Celková investice byla 34 milionů 200 tisíc, ten zbytek teda dofinancoval Zlínský kraj, ale samozřejmě, když přidáváte na hromádku ten menší díl, vždycky se to lépe zvládá a samozřejmě, kdyby nebylo zapálených lidí, kteří všechny ty těžkosti, které to provází, byli ochotní podstoupit, tak asi bychom se dneska neradovali z toho krásného výsledku. Poprvé ve své historii tak mohla krásná budova začít sloužit veřejnosti, a to pod patronátem Muzea regionu Valašsko, které v objektu připravilo hned 4 typy expozic. 3 z nich se věnují stromu, přírodě a zpracování dřeva vůbec. Jedna z expozic pak v několika pečlivě zrestaurovaných místnostech zámku ukazuje život na venkovském šlechtickém sídle, což je nepochybně jedna z nejatraktivnějších částí zámku. Samozřejmě to, že je kolem jedno z nejkrásnějších arboret, které si myslím, že je na Moravě, tak ono to celé dělá takový jedinečný unikátní celek. Právě arboretum, tedy sbírka dřevin, které je součástí rozsáhlého zámeckého parku, je možná největší vzácností objektu. Sbírku opečovával už koncem 19. století hrabě Filip Kinský a mezi její největší vzácnosti patří sbírka azalek a rododendronů. Zámek bude fungovat, vlastně bude otevřený celoročně s tím, že v sezonu, či od dubna po říjen, od úterka do neděle od 9 do 5 a mimo sezonu, čili v zimních měsících, bude fungovat de facto na domluvu a o víkendech.